Ach, Minuta, jo? Jo, jo, jo. Komm. Sedmý kilometr. Zatím sranda, ale ta brzo přijde. Tak odbočujeme ze silnice na bahnitý terén. Už zás. Kurva, houpec, co je to? Hrabitov. Pojď, pojď. Nechci se, co? Ty, to ještě brzo. Ten byl hustý, tam tekl potok, no. No, já jsem si tam trochu kotník zase zvrtl pro změnu. Koleno už mám dobré, tak jsem si zase lehce zvrtl kotník právě. Ale jako dobil jsem to v klidu ještě, no. Nějak moc to extra nebolí. Jo, tak to byla škoda, no. V první etapě, va. Ale zamávaj do kamery ještě. Jdem. Peklo. Jo, ještě bude, jo. Jo, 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 díky. Čau. Hezka, ahoj. Děkuji, děkuji. Třicet kilometrů.